Vážení posluchači a diváci, vítejte u TravelCon podcast, který natáčíme přímo na konferenci cestovního ruchu TravelCon 2024, a to tady z obytného vozu, který nám zapůjčila Jihočeská půjčovna Tři Lamy. Jmenuji se Vojen Smíšek a se mnou u mikrofonu je náš první dnešní host, ředitel turistické oblasti Budějovicko Tomáš Polanský. Ahoj Tomáši. Ahoj a hezký den všem posluchačům a divákům. Tak ty jsi měl úplně první vstup tady na letošním TravelConu, čtvrteční zahájení. To téma se jmenovalo investice do cestovního ruchu u nás na jihu. My víme, že investice do cestovního ruchu jsou důležitá součást toho managementu. Co jste probírali? Co bylo klíčové téma a na co jste došli? Jo, já to vezmu i trochu ze široka vůbec, proč jsme tady tím tématem začínali. Protože si myslím, že destinační management je právě o tom mít na starosti i ty investice. A já jsem to zmínil na začátku, není důležité to investovat a mít na to ty peníze, ale je důležité najít někoho, kdo na to ty peníze má. A proto jsem rád, že jsme vlastně byli u jednoho stolu ze zástupci jak Jihočeského kraje, tak i Jihočeské centrály cestovního ruchu. To znamená té sféry, ať už jako, nechci být vložit jako politické, ale toho té administrativní ze strany Jihočeského kraje, tak ze strany krajské centrály cestovního ruchu a já jsem byl jako za oblastní destinaci. Měli jsme jako propojený ten cestovní ruch s tím aparátem krajské správy, což si myslím, že je velmi důležitý a každý destinace to může velmi pomoct v tom zrealizovat ty samotné věci, co by chtěli. Jo, často prostě slýchávám, že ty destinačky buď na to nemají peníze, nebo jako, že to nejde, ale myslím, že právě práce té destinačky je o tom, se o to zajímat, najít k tomu ty parťáky, protože to zmínil vlastně i Petr Horná z Jihočeského kraje, že spoustu investic nedělá ani kraj, ale dělá je vlastně stát. Jo. A to jsou vlastně i ty věci, se kterými my se snažíme navazovat kontakty a vědět o tom, co se kde chystá, aby jsme se buď spojili s nimi, že když už se něco bude stavět nebo rekonstruovat, aby se to upravilo jinak, aby to, dejme tomu, bylo aspoň bezbariérové, nebo aby se tam něco jako nachystalo. Takže to si myslím, jsou ty kroky, co má destinačka dělat a být v komunikaci s jednotlivými institucemi. A hlavně, aby levá ruka věděla, co dělá ta pravá. Takže si chápu dobře, tak je to vlastně ta koordinace a komunikace, která je podstatou toho managementu destinačního. Jo. Propojovat, jo, a získávat ty informace a vlastně komunikovat a spojovat tu státní správu, soukromou sféru, neziskovky. A já to konkrétně jako uvadu na věci takové na Kaolínové doly Orty u Českých Budějovic, spojený vlastně s Kohynorkou, s keramičkou Hrdějovicích. Tak vlastně pro nás je to zajímavá investice, která vlastně na konci letošního roku 2024 by měla být nějakým způsobem vysoutěžený architektonický návrh. Mluvíme o tom, že by to mělo být bezbariérové, to znamená, my jako destinačka se o tom můžeme bavit s našimi partnery z neziskovek, to znamená se spolkem Aktivně s vozíkem, o to, jak to udělat tak, aby to bylo opravdu bezbariérové. Je to velmi zajímavé. Zapojíme do toho další instituce i mimo kraj, stará se o to kraj. Bude to velký lákadlo kraje a důležité, aby všichni věděli, co se děje, aby se něco v okolí neudělalo jinak a neskazilo to tu stavbu nebo tu aktivitu. Takže si myslím, že je důležité, aby jsme byli skoordinovaní a zároveň, o čem jsme se dneska hodně bavili, bylo, že vzniknul takový seznam investic, udělala se studie potenciálu rozvoje cestovního ruchu, co se stane, když. Já to rád srovnávám s tím oproti zemědělcům. Protože zemědělec, když někde nemá úrodu, ví konkrétně, kolik ztratil a je schopný si o to požádat. Ve chvíli, kdy my v cestovním ruchu něco nemáme, tak si myslíme. A to jsem moc rád, že Jihočeský kraj vzal jakoby za své a nechceme si myslet, ale my víme, co se stane, když se postaví silnice. Nebo co se stane, když bude lepší jako spoj na železnici a jak to může jako dál ovlivnit. Takže taková studie probíhala v Jihočeském kraji. Byl dotaz i na to, jestli bude dostupná, tak právě jsme se o tom bavili, jak to udělat, ale určitě to bude z nějaký větší části dostupná na webu Jihočeské centrály cestovního ruchu. A jsme zase u toho, Jihočeský kraj má vlastně GISový mapy, takže jakoby podkladový mapy z různý vrstvy, kam můžeš spoustu věcí zapisovat. A to si myslím, že je ten důvod, proč zase dál spolupracovat a proč se s tím krajem o tom bavit, je, že my jako destinačka nejsme schopní takovýhle aparát a technologii mít, ale můžeme naopak využívat ty krajské věci, oni to budou mít pod kontrolou, ví, co my děláme, my víme, co dělají oni, najednou to bude jakoby pevný místo, který budeme chtít všichni využívat, protože to bude mnohem jednodušší. A jsme schopni pak podle tady těch investic se nějakým způsobem obodovat, což je náš jakoby taková vize a cíl, nabodovat si ten potenciál těch investic, co tady chceme opravdu zrealizovat, co nám jako pomůže nejvíc, čemu dá tu prioritu. A teď se hodně baví o tom, že Ministerstvo pro místní rozvoj by mělo tu investiční obálku dotační dát směrem z toho Národního programu cestovního ruchu hodně na kraje.
A to by mohla být ta varianta, podle čeho my se můžeme pak v kraji rozhodovat, jaký investice zrealizovat ty první roky a postupně jít dál, co to může ovlivnit. A zároveň s tím můžeme pohlídat i to, že se bude investovat do těch destinací, kam chceme investovat, v tom smyslu, že nějaké destinace nechtějí mít ten turismus až tak vysoký, protože by mohlo rozjet riziko overturismu, což víme tomu Novohradské hory, mají nějaké svoje kouzlo, takové, jaké jsou, a mají tam nějakou filozofii má Lipno, nějakou filozofii má Tábor, nějakou filozofii prostě máme my na Budějovicku, a to bychom si měli mezi sebou vyjasnit, podle toho to nabudovat a ty investice podle toho realizovat a jít dál. A byla tam, dejme tomu, právě téma otázka na politiku. Jo? Víš prostě, že často se mluví, ale je to o politice, jo? Jako, co když tam bude někdo jiný, jak to dopadne? Jasně, je to o politice, ale ve chvíli, kdy máš ty projekty nachystaný a vysvětlený, proč to je dobrý, a vysvětlíš to všem těm stranám a mluvíš s nima bez ohledu na politiku, ale chceš prostě, aby tomu porozuměli, tak jsou schopni ti to podporovat i jinde. Jo? Není to o tom hrát si na tom svým písečku, ale opravdu se s nima o tom bavit a vysvětlovat všem, o čem to je, proč to chceme, a jakmile k tomu bude nějaká společná schoda, tak si myslím, že není důvod to jenom zaseknout kvůli tomu, že to chtěl někdo z jiné politické strany. Uh-huh. A jsem jako rád, že se to tady poměrně jako vede držet, aspoň u nás jako na tom Budějovicku, a ty investice jako tlačit dál. A zmiňuješ tady všechny možné plánování, dokumenty, ty spolupráce. A podle čeho v podstatě, když se vrátíme zpátky na Budějovicko, tady do domovské destinačky, kde je i krajské město České Budějovice, podle čeho se teďka plánuje, nebo existuje nějaký dokument, který vlastně dává podklady k tomu, co se bude dělat, na čem se bude pracovat a co by se mělo rozvíjet pro cestovní ruch? Shrnul bych to, že máme aktuálně takové dva dokumenty, když odmyslím ty naše strategické dokumenty marketingové, co máme jako destinačka, ale pro tím investicím bych považoval dva takový základní. Jeden, když vezmu ten krajský, respektive oblastní, který vznikl jako takový pilotní, tak tam vzniklo 12 investic, které jsme chtěli realizovat na úrovni destinačky, právě byly rozděleny právě na státní, soukromé, kombinované, a tam máme ten cíl je plnit, takže jsou to jako větší projekty, které mohou ovlivnit cestovní ruch, ať už je to právě spojen se stezkou Vltavy, což znamená splavněná Vltava, je to spojený s nějakýma muzeama, expozicema, možností sportovní nebo výstavní v rámci výstaviště. Zároveň tam máme dokument, který si myslím, že je alfou a omegou pro rozvoj té destinačky a hlavně města Českých Budějovic, je dokument Město a voda. Jo, to je velmi komplexní strategický dokument, který lidi táhne k vodě. Voda je fenomén, lidi tam rádi jsou. A to si myslím, že i otázka na to, co padla dneska v rámci toho našeho vystoupení, je, jak podporujeme ty podnikatele, aby zůstávali jako v centru. A právě to si myslím, že pokud nabídneme možnosti lidem jít k té vodě a zdržovat se právě v centru, tak zase tam bude živo a můžou využívat ty služby v centru, viz obchůdky, ať už je to občerstvení, gastronomie, ale i různě jako oblečení, nějaké jako drobnější věci. Protože když už v tom centru seš, tak se tam jdeš jako podívat. Takže tam ta odpověď zazněla jenom jakoby v rychlosti od Petra Hornáta, ale myslím, že to je ta cesta, kterou my jdeme. Buď můžeme dělat marketingové kampaně a zapojovat jednotlivý provozovatele v centru do těch produktů, aby jsme jako poukázali na ty jejich služby, ale to je zase o tom, že to musí dávat nějaký smysl k našim produktům, anebo hledat to, kam ty lidi reálně jdou, a snažit se to město jakoby oživit tou cestou, protože myslím si, že vždycky, když někdo cestuje, tak chce vidět ten highlight a je hrozně těžký mu jako vysvětlit, jděte jinam. On může jít jinam, když se vrátí. Vždycky táhnou ty highlighty. Jo, jedeš prostě do nějakého hlavního evropského města, vždycky chceš prostě vidět, víš, že tam je mrak lidí. Chceš vidět Eiffelovku, chceš vidět Koloseum, do Vatikánu si prostě ty 2 hodiny počkáš, protože prostě to chceš vidět a nejdeš jako do jiného kostela. Můžeš, ale chceš to jako vidět. A myslím si, že když půjdeš teď znova někam do toho státu, tak už tam nepůjdeš na tu Eiffelovku, ale půjdeš se užívat jiný. A to začneš objevovat víc do hloubky tu destinaci. Tak, začneš víc objevovat do hloubky, a to si myslím, že je asi ta cesta, kterou my víc jako půjdeme, protože byla ambice prodlužovat délku pobytu, ale ten trend těch lidí je spíš kratší pobyty a častějc. Bukování na poslední chvíli, to znamená dát jim tu možnost a informaci o tom, co kde je, a dát ten prostor do toho centra, protože i v Českých Budějovicích byly různé snahy jako udělat víc věcí mimo to centrum, ale prostě je to takový jako magnet a ty Budějovičáci se do toho centra prostě jako sjíždí. A i když jim uděláš akci někde jako na sídlišti, tak jako jo, jdou tam,
nějakým způsobem, ale stejně jedou do toho centra. Skončí tak, akce a všichni se přesunou do centra prostě na ten drink. Takže je to takový, jako, že se snažíš to jako ohýbat takovou tu tradici a zvyk, ale spíš jako musíme najít tu cestu, když jdou do centra, tak pojďme pracovat s tím širším centrem a postupně můžeme jít dál a dál. Oni vzniknou jednotlivý jako turistický, a ne turistický, ale jako lokální věci, ať už to bude bagr ve Stromovce, to znamená nějaké jako osvěžování a různě jako postupně jako vzniknou, ale určitě to nepůjde jako nějakou velkou jako investicí, nějakým velkým jako tlakem. Zmiňoval jsi plány a vlastně studii potenciálu, nějakých 12 projektů, studie Město a voda. Už to tady je na stole nějakou dobu, už to vnímáme, viděli jsme různé vizualizace. Dost často, když se vytvoří takovýhle dokumenty, tak zůstávají někde v šuplíku a lidi říkají, jo, to byly zase plány a to byla politika, všichni dělali to jako wow, to bude skvělý, a dost často se tyhle věci nerealizují. Jak to vypadá tady na jihu, respektive v Budějovicích? Povedlo se už něco z té studie a z těch plánů realizovat? To tam, bylo to tam jako taky dneska trochu zmíněný, že co se dělala ta studie toho potenciálu, aby to nebylo do šuplíku, ale aby to bylo aktuální, to znamená, jakýkoliv nový informace budeme mít, aby jsme do nich doplňovali, aby to bylo jako dostupný, aby někdo bude něco někde plánoval, aby se pojel, v okolí se nechystá něco podobného. Zároveň jsme si i tím vyhodnotili ten potenciál toho, co to znamená pro to okolí, to znamená, když někde vznikne nějaká atraktivita, jestli to může mít vliv na něco dalšího. Co se týká té samotné realizace, myslím si, že velký ten jako posun je a takový ten tlak pozitivní je Evropský hlavní město kultury v roce 2028, kdy budeme chtít mít co nejvíc věcí jako zrealizovaných a opravdu se tím moc jako pochlubit. Co se týká termínu, tak většina z těch věcí, o kterých jsme se bavili, je v těch strategických dokumentech, jsou plánované na rok 2025-2026, aby se buď realizovali, nebo už se o nich vědělo víc, kam se jako posunou dál. A takže tam je v podstatě důležité to najít toho svého parťáka, ať už destinačka, anebo někoho jinde, kdo si ten projekt vezme za svý a bude ho nějakým způsobem nevyloženě jako inovovat, ale spíš jako aktualizovat, možná i k němu domýšlet jako další prvky, ale musí to být vždycky někdo, kdo se o něj bude starat a bude znát jeho situaci, v jakém je stavu, protože jakmile se o ten projekt jako nezajímáš, tak on právě spadne do toho šuplíku a může ho vyskákat jiné věci, ačkoliv mohou být jako velmi zajímavý. Rok 2024, teď aktuálně. Je něco z toho už pro lidi hotového? Povedlo se něco už zrealizovat? Z těch věcí si myslím, že určitě jde zmínit aktuálně pavilon, ve kterém sedíme, pavilon Z na výstavišti. Je to volnočasový park i v rámci té Vltavy. A další věci tam jako postupně na to navazují, zejména nějaké ty infrastrukturní podél té splavněné Vltavy. Hodně blízko jsme k tomu, k té strategii Město a voda, k slunečnímu ostrovu v Českých Budějovicích, a velmi blízko ve smyslu ať už konkrétní realizace, anebo už jako pro projektování, vyhlášení architektonických soutěže jsme u několika staveb, zásadně vltavská cyklistická cesta, to znamená propojení na kole podél Vltavy od Lipna až po tý nad Vltavou, a tam už spoustu úseků i zrealizovaných je, anebo jsou ve fázi té projektové dokumentace. Aktuálně se pracuje i na, já když to povím velmi zjednodušeně, vrbenské rybníky, oni jsou to vávrovské rybníky, ale tam se taky pracuje s tím, aby se ten prostor rekultivoval, a určitě vidíme stavbu Budějovické Slávie, která byla hodně jako diskutována, ale ta už je taky v procesu. A jak jsem zmínil z začátku, ty orty, ty by na konci roku měly být zdokumentované a následně kolem roku 26 zrealizované. Já jsem koukal tehdy na tu studii Město a voda. Tam byla plánovaná právě náplavka před Savojem, mezi mosty, vlastně, hned vedle Slávie. Jasně. Park Dukelská, to je taky součást, ten je zrealizovaný. Jo. To jsou věci, které jsou vlastně spojené s tou studií Město a voda, které vlastně propojí Malši, Vltavu a jdou pro celý Český Budějovice. I ta náplavka je v podstatě ve velmi blízké fázi realizace, tam by se to mělo spojit zase s rekonstrukcí té ulice a inženýrských sítí, což je zase ideální v tom, že jednotlivý subjekty ví, kdo co dělá, a lze ty stavby jako k sobě propojit. A zároveň si myslím, že ty investice je důležitý vnímat nejenom jako nová stavba, ale i jako záchrana těch původních, z toho důvodu, že kdyby se to nezrekonstruovalo, tak by to prostě mohlo spadnout, a to, jestli tam jako pustí ten turista anebo návštěvník, může to být i ten místní, to paradoxně té stavbě jako pomůže. Takže i takhle je důležité ty investice vnímat a vysvětlovat. Teď jsi zmínil místní obyvatele. Dost často se v
těch městech, destinacích, v turistických destinacích naráží na takový ten problém turista versus místní obyvatel, ten nárazník vlastně, kdy to vnímání může být tak jako velmi, velmi na hraně, jestli už třeba ten turista neovlivňuje moc toho místního obyvatele. Co se týče investic, jak by ta investice vlastně měla vypadat ideálně, aby ji vnímali třeba dobře ty místní obyvatele? Aby to nebylo, jo, tak to si zase postavili něco pro turistu. Já na to ještě trochu zase navážu o tom, co padlo v tom našem dnešním vystoupení na skladbu turistů. Za nás je důležité mít tu skladbu jako širokou. Místní, jihočeši, Češi i zahraniční. Všichni jsou pro nás důležitý v určitý nějakým skladbě, ale ve chvíli, kdy nastane nějaká krize, jako byly v minulosti a stále ještě nějaká jako trochu probíhá, tak ty jihočeši jsou pro nás zásadní a místní v tom, že tu službu, ten produkt jako udrží naživu a jsou schopní ji navštěvovat. A pokud to bude vázen pouze na cizí turisty a nastane něco, že ten turista nemůže, vízový povinnosti a nějaké takové jako drobnosti, co to můžou v podstatě nám vzdálený, ale můžou to ovlivnit, tak to je pro nás špatně. Znamená, musíme všechny investice dělat tak, aby byly i pro ty místní, aby jsme byli schopni uživit, protože jedna věc je to postavit, druhá věc je to provozovat. A zároveň, pokud to budeme provozovat rozumně, tak ten návštěvník to využije a ten místní z toho jako užije to, že to má vlastně hned za barákem. A to je to, na čem my pracujeme i za poslední roky jako destinačka, komunikovat s místními, proč je cestovní ruch důležitý, proč tady ty běžecké závody jsou, proč se nějaké věci staví. Ono to je hodně spojené i s dopravou, že kdyby jsme neměli tolik turistů, tak zase nějaké linky by se museli víc dotovat a možná by se mohlo stát, buď by se muselo dát víc peněz na dotaci, protože nebo jako na podporu těch linek dopravní obslužnosti, anebo by se museli nějaký méně frekventovaný, využívaný zase jako rušit, což je zase jakoby ten benefit, což si málo lidí asi uvědomuje. Nemůžeme jim to mít za zlý, protože ty lidi se v tom úplně nepohybují, vidí to nějakým způsobem z jejich pohledu, ale to je zase ta práce toho destinačního managementu, který my musíme dělat a vysvětlovat lidem. Jako loni bylo téma, slyšíte nás, volali jsme různě jako směrem na ministerstva a na ty orgány, co o nás rozhodujou. Tam si myslím, že je důležité i vysvětlovat lidem o tom, proč ten cestovní ruch tady u nás budovat, proč ty investice dělat a proč takovéhle investice jakoby chceme dělat. Takže udržitelnost těch atraktivit a provozů v dané destinaci, tak aby jim pomáhal cestovní ruch právě udržet a místní si je mohli užít. Je to tak, v podstatě vždycky to bych to bral tak, aby základ byl vždycky místní obyvatel a ta spádová lokalita a turista byl vždycky už ta nadstavba, ten benefit tomu, co pomůže opravám, inovacím, ale málo která investice bude postavená čistě jenom na ty turisty. Skvělá myšlenka. Tomáši, děkuju. To byl Tomáš Polanský, ředitel turistické oblasti Budějovicko tady v Travelcom podcastu. A já děkuju za pozornost, děkuju Tomášovi, že se za náma stavil tady v obytném voze od Tři Lamy jeho české půjčovny a vysledujte další díly tohoto podcastu. Díky. Já díky za pozvání a buď se vidíme za rok na Travelconu, nebo na záznamech, a nebo na jakýchkoliv dalších našich akcích, protože budu moc rád, ať už kdokoliv z cestovního ruchu se o tom bude s námi bavit a bude se o tom bavit i dál v těch myšlenkách, aby cestovní ruch měl to svoje místo. Takže díky za pozornost a brzy na viděnou a naslyšenou. Díky.